Dobrý den, přátelé, vítáme vás u našeho podcastu Open Art Podcast, je to díl číslo 6. Já bych sem chtěl přivítat dnešního hosta Terezu Bušovou. Ahoj. Ahoj, ahoj. Z Twin Art Gallery. Teďka ještě zkusíme připojit Marka. Ahoj, Marko. Zdravím, čau. Ahoj, Dané. Ahoj. Tak, už jsme v plné sestavě. Nejdřív si představíme Twin Art Gallery. Je z Arbesova náměstí z Prahy 5. Twin Art Gallery je takový prostor. Co jsem si o tom našel, tak jenom, že to má nějakých 100 metrů. Pořádají se tam výstavy, vernisáže, workshopy, společenské události a tak dále. Takže my se dneska se budeme spíš bavit jakoby o vůbec o provozu galerií v Čechách. A chtěl bych se, má první otázka je, jak se daří galerii v Čechách? Jak se daří galeriím nebo naší galerii? Jak se daří vaší galerii? No, já teda taky přeju dobrý večer všem, kdo se dívá, a dobrý večer vám. A naší galerii, já bych řekla, že se daří dobře. Vzhledem k tomu, že jsme soukromá galerie a nespadáme pod žádnou městskou část a všechno, co se u nás děje, tak je na základě toho, co my jakoby dokážeme a co dokážeme lidem, ať už umělcům, nebo vůbec veřejnosti dát, takže jako za mě asi dobrý. Tak teďka budeme začínat třetí rok fungování galerie. Už jsem i slyšela takové jako názory, že jako stoupáme a stoupáme. Jo? To je samozřejmě v úvozovkách, jak se to jakoby bere. Ale za mě jako super, super. Takže daří se nám. Děkuji za dotaz. Tak to je paráda. Já mám ještě jeden, kluci, jestli můžu. Z čeho vůbec žije galerie v Čechách? Naše soukromá galerie žije stoprocentně hlavně z toho, že nejsme jenom galerie, ale jsme i showroom k našim designovým stěrkám firmy Tena. Já jsem si tady připravila takhle fotku mých šéfů, jo? Já doufám, že to vidět, který dělají ty designové stěrky a propojují řemeslo s uměním, a prostě jako kdyby to nedělali, tak my jako soukromá galerie se samozřejmě vůbec jako neuživíme. Platíme 10 000 částky za pronájem vůbec prostoru a není to úplně easy. A jak jsem už říkala, nepobíráme žádný poplatky a žádný příspěvky, takže žijeme hlavně z toho, že jsme i ten showroom a vydělávají nám ty stěrky, ale pořádáme jako super za mě výstavy. Jako vystavili jsme spoustu známých a krásných men, spoustu úžasných umělců, ale i začínajících umělců. A to bych chtěla hlavně jako zmínit, protože to mě těší. A to byl i takovej náš, jak bych to řekla, jako náš takovej sen, jako podpořit i neznámý a začínající umělce. Takže z čeho žijem, no tak jak se dá, no. Jasný, jo. No. Marko, nebo Dané, promiň. Mě teda zajímá, jakou tam máš pozici, ty osobně. Já mám pozici galeristky, pozice manažerky firmy a pozici toho, že se tady prostě starám o všechno. Starám se o umělce, starám se o vernisáže, starám se o výstavy, jsem tady i na pozici i ve vlastně výstavní dny, kdy sem chodí návštěvníci galerie, tak já jsem tady s nima každý den. Provádíme výstavou, ukazujeme obrazy, mluvím o autorech, mluvím i teda stěrkách jako takových a tak nějak dalo by se říct v uvozovkách, že šéfuju, ale samozřejmě nešéfuju. Mám dva šéfy, se kterýma to přijímám a oni mi všechno jako odsouhlasí. A ne, mi teda všechno neodsouhlasí, to jsem řekla blbě. Ale takže taková holka pro všechno, no, zní to blbě asi, že? Jako nakupuju i toaleťák, to je pravda. To je hezký. Marko? Chci něco. Já jsem si tady něco napsal, takže já samozřejmě se na něco zeptám, ale takhle, já si myslím, že úplně asi nejdůležitější pro lidi, kteří by u vás chtěli vystavit, nebo by je to zajímalo, tak asi by chtěli vědět, jak dlouho trvá třeba
když já jako malíř u vás budu chtít vystavit, tak jak dlouho trvá, nebo kdy dostanu termín, jestli vůbec nějaký dostanu a jestli vystavíte každýho, kdo jako si požádá, nebo taky koukáte na nějakou jako kvalitu a nějakým způsobem tohle řešíte. Děkuju. Já děkuju za dotaz, tohohle dotazu jsem se bála, ale čekala jsem, že přijde, je to samozřejmě na místě. Je to samozřejmě strašně složitý. Je to o tom, já z pozice galeristky a nebo i kluci z pozice majitelů galerie je strašně těžký někomu říct, hej, ty prostě maluješ nebo fotíš nebo děláš nějaký umění prostě na prd a my ti tady v galerie nechcem. Samozřejmě je hrozně těžký a ani není možný to takhle jakoby říkat. Pro nás je zásadní věc ta, že my chceme vystavovat lidi, kteří nám přivedou zase nový lidi pro nás. To znamená lidi, kteří přijdou k nám do galerie, vidí naše stěrky, vidí i to umění a je to takové jako propojení mezi těmahle dvěma světy, který my prostě potřebujeme pro tu galerii a zakládáme si na tom. Ale samozřejmě ke každému umělci přistupujeme jako velmi individuálně. To znamená, že jsou umělci, kteří nám nic třeba nepřinesou, co se týká lidí, co se týká nějakých kontaktů a tak dále, ale jsou zajímaví a my je chceme prodat a chceme je ukázat, aby jsme jim otevřeli ty dveře. Já jsem třeba hrozně šťastná, že se mi už teď jako dostávají zpětný reakce od umělců, kteří mi řeknou, hej, jako my jsme u vás udělali prostě, jako já jsem u vás udělala nebo udělala výstavu a otevřeli se mi nový dveře a tak všechno. Takže je to hrozně individuální. A já jsem asi zapomněla půlku dotazu, co jsi se ptal, Marko. No vlastně na to, jestli každého vystavíte, koukáte na kvalitu a jak dlouho trvá vlastně třeba, když řeknete, jo, ten je dobrý, jak dlouho bude trvat, než bude mít možnost vystavit? Jo, tak to je taky, to se teďka jako docela dost jakoby změnilo, my jsme teďka podepsali další smlouvu na další rok, byli jsme jako obsazený teďka do konce roku úplně jako, že jsme museli odmítat už jenom právě z důvodu toho, že jsme obsazený, teď to tak úplně jakoby není. A tak trochu se jako vybíráme teď, ale jako ne na základě toho, kdo je, jak je dobrý nebo tak, ale i na základě toho, jak jsem říkala, no, co nám ta výstava samotná jako taková jako přinese a i jako srdíčkově tak nějak, jako že jo, tenhle ten člověk mě prostě baví a chceme ho vystavit a chceme se s ním prostě udělat hezkou vernisáž, hezkou výstavu a prostě si to užít, no. Ano? Mě zajímá, jestli se to jako platí, nebo jak to funguje. To jsem se chtěl zeptat, tyjo. Jak jsem říkala, je to individuální. Víte co, jako jsou jména, který k nám do galerie prostě přišli a jako tomu člověku nemůžete prostě říct, jako hej, ty nám tady zaplatíš prostě za to, že budeš vystavovat. Ne, že nemůžeš, ani nechceš, jako jo. Je to o tom, že prostě je to prostě velký v uvozovkách člověk a už jenom jako ta čest, že ho tady můžeme mít a že s ním můžeme strávit ten čas, můžeme si prožít vlastně všechno to, co se týká jeho výstavy a jeho umění a bejt vlastně jakoby přitom, tak po takovýmhle člověku samozřejmě nikdy nebudeme chtít žádný peníze. Jsou pak lidi, který jako chtějí vystavit, chtějí mít ve svým bio a ve svým bio, že vystavili v nějaký galerii a nejsou zase tak slavný, nebo slavný, já nemám moc tohleto slovo jako ráda, jo? Je to takovej tenkej led tohleto říkat, ale a pak jako ano, jako ty si pak třeba musí jako zaplatit nějakou částku, nebo je to fakt je to individuální, děláme to individuálně a já se nad tím jako hrozně, nebo na tom si hrozně zakládáme. Děláme to i takhle se stěrkama, i tak jako se vším. Je hrozně jako jednoduchý říct, hej, galerie chce tohle a tohle, stěrky stojí tohle a tohle, nefunguje to tak. Není to tak, jako to všechno individuální, je to o lidech, je to o dohodě a je to o vzájemným přínosu. Prostě, co se budeme povídat, jako peníze jsou důležitý, i když ne nejdůležitější, ale tak to prostě je. Jasně. Marko? Tak proto jsem nic neplatil, jo, děkuju. No, dobře.
dané? No mě by zajímala jako CCA ta cena, jenom jestli se to dá takhle nějak jako nastínit, já vůbec nemám pojem, jestli to jsou 10 000, 100 000, vůbec. Ta tisíce to nejsou, nebo takhle, tak já třeba uvedu jeden příklad, jo. Není to tak dávno, nebo nevím, je to třeba rok zpátky, udělali jsme výstavu nějakému souboru umělců, který jsme potkali na Open Art Festu, mimochodem, u tebe, Jirko, a tak nějak nás jako zaujali, že umějí tohle, tohle a takový, a řekli jsme si, jo, tak uděláme jim výstavu. A byli to fakt jako začínající umělci a tak jsme je vystavili. A tak nějak jsme si jako říkali, no, ty jo, oni jsou jako docela zdaleka, není to Praha, jako nevíme, jestli na ně vůbec nějaký lidi jako přijdou, bude to takový jako komplikovaný. A tak jsme si říkali, jo, tak prostě uděláme, že jim dáme nějakou aspoň minimální částku za to, že u nás jako vystaví, protože my jako galerie zajišťujeme raut a zajišťujeme kaš jako takovou. A dali jsme si tam tenkrát do podmínky, že myslím si, že to bylo nějakých, prostě když se jako nic jako neprodá z jejich jako děl, a to byly tři, že nám zaplatí minimálně 5 000 jako za pronájem té galerie. No a poslední den výstavy prostě přišel nějaký týpek, který rozrazil dveře tady v galerii a řekl, jo, tak já si jdu tady koupit úplně tu nejlevnější věc, co tady máte. A tím pádem vlastně ani oni nemuseli platit těch 5 000, jo. Takže je to takový, chápete mě? Jo, jasný. Je to prostě složitý, no. Jasný. Marku, já bych se tě chtěl poprosit, jenom abys tam nepsal, protože pak se nám přerušuje zvuk a v pohodě. To jsem všechno pochopil, to je jasný. Prostě, hele, každý prostě musí z něčeho žít, všechno prostě něco stojí, to se prostě nedá nic dělat. Hele, tohle to já prostě přijímám jako to v pohodě úplně. Já se vrátím úplně na začátek jakoby tý galerie. Co je vůbec, co vás vůbec vedlo jako ten cíl jako k založení galerie, jako víš, jako bylo to kvůli tomu, že jste to spojili jakoby i s tím showroomem, že se to jako hodilo, a nebo a já vím, že kluci dělají pěkné věci mimochodem teda, jo, to ještě jako musíme zmínit taky, ty jo. Ano, děkuji za dotaz. Ne, určitě ne. Určitě to takhle prapůvodně nebylo. My jsme jako firma s Stěrkama a Twin Art na trhu nějakých 12 let a první showroom jsme otevřeli tenkrát v Krči. A bylo to takový, protože mý kolegové Lukáš a Pavel Kozderkovi jsou zároveň, oni mají vystudovanou, jsou vystudovaný malíři skla a jsou to umělci, malují taky obrazy a tak dále a to. A já pocházím z rodiny, nebo jako můj tatínek byl malíř a suchař a divadelní scénograf. A já jsem bohužel po něm podědila tak maximálně jako cit pro barvy. Žádný, že bych něco někdy jako namalovala a tak. A říkala jsem si, tak já budu jako umělce prostě podporovat. A slovo dalo slovo, já jsem poznala kluky, poznala jsem jejich práci, co jakoby dělají, která je výtvarná a je propojená i s tím řemeslem. A hlavně dlouhou dobu byla s tím řemeslem. A my, když jsme se tenkrát otevírali první showroom v té Krči, tak jsme tam i udělali takovou jako první jako vernisáž tenkrát Pavlu Kozderkovi, který tam měl výstavu svých obrazů, a my jsme si říkali, tyjo, a tak to je jako fakt jako super, prostě pojďme do toho, pojďme prostě fakt jako podporovat ty umělce a pojďme žít jako v tomhletom světě, který je fakt jako krásný, i když kolikrát jako hroznej. A pak jsme si otevřeli tenhle ten prostor, který máme teď na Arbesově náměstí, což je původně vyrobený showroom pro našeho jednoho zákazníka. Bylo to bitcoinový centrum a my jsme tady dělali stěrky a pak najednou jsme se dozvěděli, že ten prostor prostě jako pouštěj. A jsme říkali, tak jo, tak ho prostě berem a jdeme do toho. A celý ten prostor jsme si ještě přebudovali. Udělali jsme si ho jako podle svýho, dali jsme si sem stěrky na stěny, udělali jsme stěrky na podlahu, udělali dole jsme v dolním prostoru jako galerie ve sklepení, udělali jsme
dřevěné obložení na kamenech. A říkali jsme si, tak jo, prostě chceme prostě tohleto rozjet a pojďme to prostě propojit. Pojďme propojit svět umění a svět stěrek a pojďme dělat tyhle ty věci. Nebylo to jednoduchý. Tenkrát si pamatuju, když jsme to jako postavili nebo jako udělali a tak, tak jsme se sem pozvali jednoho nejmenovaného, velmi váženého umělce, kterýho jsme jako znali a říkali jsme si, jo, tak ten nám jako řekne, co a jak. Ten sem přišel a tenkrát se prošel po galerii a říká, cože, tady jako nejsou bílé stěny, tady jako je dřevo na cihlách a na kamerách, to vůbec, tady vůbec nikoho nikdy nevystavíte, zapomeňte, jako jo, to prostě galerie je bílá a musí to být bílé stěny a všechno a tak jsme se tak jako trochu lekli, ale stejně jsme tak jako sešli po svým a zafungovalo to, takže jsem jako z toho šťastná. Kluci, já bych teďka tady vyřídil pár dotazů od diváků. Petr Doktor Godotor, malíř, se tady ptá, kdo byl doposud váš top vystavující? Děkuji. Tak tenhle ten dotaz jsem taky čekala. Na jednu stranu jsem se ho hrozně bála, toho dotazu teda myslím, protože jsem si říkala, že jako vyzdvihnout někoho, hrozně nerada bych všechny umělce, co u nás vystavovali, jako urazila, jo, ale nebo neurazila, prostě aby, znáte se, vy jste taky umělci, že jo, takže víte, prostě ego je silný, že? Můžete mi odpovědět? Kluci? Marko? Já jsem spíš teď na straně na toho Petra, protože mi sebrali jedinou otázku, co jsem měl připravenou. Dobrý. No, ale jako samozřejmě, nebo ne samozřejmě, určitě největší, nebo nejkrásnější výstava, vůbec jako nejúspěšnější byla určitě od Alexandra Pavlova, kdy je to... nebo byla to výstava a vernisáž nejkrásnější z lidské stránky, hrozně emotivní. Byla to výstava, kdy jsme museli i stopnout jako lidi, jakože stop, stav, už dál prostě nechoďte, už ne, na vás prostě není místo. Byla nejvíc úspěšná i v prodeji a byla nejvíc úspěšná i svojí prostě jako krásou, jako takovou, že jo. Tak vy víte, měli jste tu Alexandra jako prvního hosta nebo tak. Ale další výstavy já jako nemůžu vůbec opomenout, jako to je hrozně těžký na tohle to odpovědět. Mám tu dalších prostě spoustu krásných jako men a z krásných lidí, se kterýma jsme si hrozně sedli, se kterýma výstava byla v husí kůži, nádherná atmosféra na vernisážích i během výstav, jako obrovská návštěvnost a záleží, jak se na to člověk kouká, jo? Jestli jako finančně, prodejně, jestli tak, ale já jsem taková, že to beru všechno jakoby dohromady, takže já jsem si i tady psala, jo? Já jsem si psala jména, který jako nesmím zapomenout zmínit, nebo tak, takže když tak je to, jako mám. Další krásné dvě výstavy byly od Alexandrovy Ivany Výchový, který taky prostě hrozně moc děkuju za to, která tady udělala úžasné výstavy emotivní, kdy se malovalo během vernisáže na její obraz, dělali se tečky a tak dále. Úžasná výstava byla třeba i spolku Umbra, kde byl Marko, kdy jsme šli prostě do třídenní výstavy, kdy jeden den byla vernisáž, druhý den byla výstava, třetí den byla komentovka a byla to výstava čtyř prostě jako borců za mě, který já jsem vlastně v podstatě jako neznala, nebo tak nějak jsme se tak jako poznali, sedli mi do noty, říkám jo, tak jako uděláme to a třeba na komentovce mě úplně dostali, jo, kdy se otevřeli, kde mluvili o těch jejich dílech a já jsem si říkala wow, tyjo, tak teď mám husí kůži až na zadku a bylo to prostě perfektní. Další výstavy, kdy vystavovali tady u nás abstraktní umělkyně, který jako začínají, nebo ani ne, tak třeba začínali, ale jako otevřela jim
galerie Dveře dotyka mi prostě píšou a říkají, jo, tak jsme hrozně rádi, že jsme tam prostě u vás vystavili, nás to posunulo a tak dále, no, takže. A nemluvím moc dlouho. Ne, v pohodě, dobrý. Jo? Ale jinak tady máme ještě další 6 otázek. Jenom ještě řeknu, teď jsme třeba měli výstavu fotografky Idy Soutkový, kdy zase to byla taková jako moje jako osobní taková hrozně krásná jako záležitost, kdy já jsem se díky té výstavě a díky ní, protože byla celá rodina Soutků a já jsem se dostala pár dní po té výstavě jako do domu ke Karlu Soutkovi, kde jsem jako fakt jako nahlídla do jeho dílny, kde fakt jako kresl těma perama a všechno jako tohle. A to si říkám, tyjo, tak to je tak jako báječný svět, jo. Takže, no, tak už mě utněte. Už asi dá. Tady máme zrovna, jo, tady mimochodem, jak jsi, ještě než jsi začala mluvit, jo, tak vlastně o těch umělcích, tak nám napsal dotaz Alexandr Pavlov a Ivana Výchová, kteří se koukají, takže je zdravíme. Taky zdravím. Tak a Ivanka tady píše. Vím, že galerie Twin Art je spojení profesionality a vřelého osobního přístupu, založeného na vzájemné úctě a důvěře. Je toto pro galerii důležité při spolupráci s umělci, například více než vystavit zvučná jména? Jo, děkuju za ten dotaz. No jasně, že jo. Je to vlastně jako to nejdůležitější, jo, protože vy můžete vystavit zvuční jméno, který prostě, teď to slyšíte, že jo, ze všech stran, hej, tenhle ten je prostě zvučný, ten je dobrý, ten prostě toho, když vystavíš, tak se prostě, já nevím, svět prostě zblázní a tak. A není to tak. Je to samozřejmě vždycky o tom, že to srdíčko a to, že si s tím člověkem sednete, je mnohem víc a i to víc zafunguje. Zafunguje to i třeba pro mě jako pro galeristku a i pro tu, která tady s těma lidma na té výstavě potom tráví čas. Já se nedovedu představit tady mít člověka, který je wow, úplně, ale já ho jako nepochopím a neumím o těch dílech jako mluvit a neumím to jako přijmout, že to je to wow, musíte tomu jako uvěřit. Takže určitě ano, určitě je to důležitější pro naší galerii, 100%. Tak teďka tady máme od Alexandra. Galerie je velice profesionální a jsem moc rád, že jsem se nechal ukecat a vystavil právě u nich. Z mého pohledu to byla perfektní výstava s profi servisem. Asi bych jen chválil. Takže to máme od Alexandra. Děkuju, Saša, děkuju. Ne, to byl opravdu zážitek. Je to jako se Sašou, to byl zážitek na mnoha jako stranách. To jako znáte ho, víte, jeho díla jsou jako, že se před něj prostě stopujete a prostě padáte jako na zadek. A já dokonce jsem i na jeho výstavě zažila to, že je spousta lidí se jako do umění vůbec jako takového jako pustilo, jo. Jako můj švagr s mojí sestrou si taky koupili od něj dílo a tak a je to jako neskutečný člověk hlavně a ty díla jeho, tak to víme. To jsou prostě jako, to je špička. Jasně. Pak tady máme nějaký vzkaz od Davida Dimitrova. David Dimitrov se kouká, takže taky zdravíme. A to je tady vzkaz pro Dana. Ahoj, Dane, už se těším na další návštěvu u tebe. Nevíme, o co jde, dobře, ale vyřídili jsme. Děkuji. A pak tady je malířka Marcela Link-Poláková, taky zdraví a to. Já mám, máte kluci nějakou otázku, nebo můžu já? Jo, máš, já bych chtěl teda ještě dodat, za kolik jsem jako nejdražší obraz, co se u vás prodal? Jaká byla cena, jestli to není tajný? 120 tisíc, mám pocit. No. Děkuju. Marko? Jo, já jsem dokonce tak zasnil. Každopádně bavili jsme se o tom, jaká byla, jaký jsou nejlepší a teď třeba nejbizarnější a nejhorší mě zajímala. Tak tohohle dotazu jsem se taky bála. Víte co, já vždycky, nebo takhle,
Já mezi umělcema se teda pohybuju jako docela dlouho a vím jednu věc, jako s váma, s umělcema se nedá žít, ale bez vás to taky nejde. Takže vždycky, když už si myslím, že už jsem jako zažila všechno, že jsem zažila, nevím, nemít háčky na obrazech, nedovést všechny obrazy prostě na instalaci, odchody prostě různý, tak jako z vernisáží a tak, jako taky se děje. A nestalo se to jenom jednou, já jsem si myslela, že se to stalo poprvé, že už se to nikdy nestane, ne. Takže vždycky si říkám, už mě nemůže nic překvapit, jo, takže není to tak, vždycky mě prostě jako něčím jako ty umělci překvapí. A takže nejhorší nemůžu říct a nechci to říkat. Ale jako dokážete mě s proměnutím nasrat jako velmi, no, velmi. Ale zase to pak jako vykompenzujete, že jo, těma prostě úžasnýma věcma, který jako děláte a umíte. Ale jako není to vám jednoduchý, no, není. Já tě tak strašně chápu, hele. Děkuji. Hele, teďka na tom Open Art Festu jich bude 200, jo. Tak si to dovedeš představit. Dovedu, no. Nebudem to dál to. Máme tady další dotaz. Ivana Výchová. Mluvilo se o netradičním vzhledu galerie. Vyhledávají i vaši galerii umělci právě i díky tomu? Jo. Je to tak. Je to, až se to jako zdá, je to jako divný, nebo že by jako spíš chtěli ty bílé stěny, nebo tak, ale jo, vyhledávají. A dokonce speciálně Ivanka je taková, ta, která to jako velmi, velmi jako přijala jako za svý a my teď i plánujeme vlastně na Open Art Fest, kdy jí budeme dělat takovou, jak bych to řekla, jako stěnu za to, kam ona bude věšet svoje obrazy, tak my tam uděláme nějakou betonovou stěrku na polystyrenové desky. Nevím, jestli to, Jirko, víš? Vůbec ne, vůbec nic nevím. No, tak, takže to je taky překvapení, doufám, že jsem úplně neprozradila. A jako jo, určitě vyhledávají a je to vždycky o tom, že sem třeba přijdou, vidějí tu galerii a řeknou si wow, tak jako jo, i na těchhletěch stěrkách a na těchhletěch stěnách prostě vystavit chcem a pojďme prostě do toho, no. Takže určitě jo. Dane, ty jsi se předtím hlásila, se omlouvám, že jsem tě překřičil. Úplně v pohodě. Mě by zajímalo, jaká je cesta začínajícího umělce k vám. Musím začít malovat, což je jasný. Už mám, nevím, kolik musím mít obrazů, jak vás poptat, jaký jsou podmínky a takový, kdyby se nám to jako dala do balíčku. Jo, poptat určitě, jako ideálně prostě poslat mail, nebo tak, jako já jsem jako všude na sociálních sítích, ať už je to Instagram, Facebook, TikTok a tak dále, nebo prostě nevím, takže určitě jako kamkoliv jako kontaktovat a pak určitě jako ta cesta jako na mail poslat nějakou svoji práci a i odkaz na to, kde ten umělec je vlastně aktivní, no. Jak jsem říkala, pro nás je to prostě jako důležitý. Jak je ten člověk aktivní, kolik má co nám může přinést za lidi a tak dále, ale i zároveň jako jeho tvorba. Ale to zase narážím na to, že jako nechce se nám jako říkat žádnému umělci, hej, ty prostě jako maluješ nebo děláš něco, co se jako nelíbí, to je prostě nesmysl, že jo. Umění je umění, no. Takže určitě poslat, určitě oslovit, nebát se. Přistupujeme k tomu vždycky jako zodpovědně, že to i jako s kolegama prostě proberem, kouknem na to a nabídnem potom individuální podmínky výstavy. Dané? Ještě takový dodatek, může být jako větší skupina lidí, nebo je to vždycky pro jednoho vystavujícího? A to tady asi už padlo, že jo? To byla skupina už. Jo, už jsme dělali určitě skupinový výstavy, nebráníme se tomu, jako nemáme s tím problém, určitě ne, takže může to být i skupina lidí, určitě. Já bych tady zase trošičku vox populi tady trošku vytáhnul. Dneska tady máme hodně lidí. Tereza Roxarová, zdravím vás všichni. Tamara, to je moje sestra.
Ježišmarja, já si prosím tam čet Tereza. Tamara. Tak se omlouvám, Tamaro, pardon. Je nám s tím mít obraz od Saši a od Terky. Jako držím palce vám, umělcům. Moc se omlouvám ještě jednou, že neumím číst. Tak, tady píše Terka Jakubíková. Tereza mě objevila na Open Art Festu. Super. A jsem za to strašně vděčná. Troufám si říct, že mi tato galerie změnila život po mé umělecké stránce, ale i té osobní. Tereza je neskutečná, vnímavá osoba, která se dokáže na uměleckou roztržitou duši nacítit. Je přísná, ale zároveň lidská, což je pro mě strašně důležité. Tak. Budu plakat asi. Děkuju. Ještě jedno vox populi. Romana ano. Schmidt, zdravím vás všechny, je to super přístup, ne vždy to tak je. Měla jsem v počátku úplně opačnou zkušenost. No, je pravda, že se spoustou umělcema jsem v kontaktu a když mi jde, jako říkají o ostatních jako galeriích, co mají za podmínky, ale co ani by mě tak jako nerozčilovaly ty podmínky, to chápu, každý to má jakoby jinak, ale přístup, jo. Teď jsem zažila přesně, jako jak psala Tereska Jacob, kdy měla teď mít výstavu a prostě najednou jí prostě řekli, hej, my nemáme prostě skolaudovaný prostor a prostě výstava jako nebude, tak to posuneme, jo. A takový to nacítění na to, že prostě umělec, to není jako, že on si jde jenom udělat výstavu, ale naváže na to spoustu lidí. Naváže na to samozřejmě PR-ko, naváže na to člověka, který mu tam bude zaspívat nebo zahrát, naváže na to lidi, který samozřejmě si dávají do kalendáře, že tam vůbec jako přijdou a tak dále. Takže jsem z toho jako velmi překvapená, jo? Jak některé jako galerie nebo prostory, protože dneska spousta galerií je spojená s kavárnou a tak dále, což já chápu, jsou to přesně ty soukromí, jako jsme my. Ale jsem z toho překvapená, že takhle jako dokážou fungovat a musím říct, že jako mě by to jako svědomí absolutně nedovolilo se takhle jako k vám, jako k umělcům prostě chovat, no, takže je mi to líto, no. Ano, Marko, spásí. Jestli můžu ještě k tomuhle právě, jo. Moje zkušenost je taková, že mám udělaný doma takový papírek, a tam si píšu galerie, které mě prostě absolutně jako vyfakovaly. Takže až jednou, kdyby náhodou chtěli někdy něco takového vystavit, kdyby se to stalo, tak jsou na blacklistu a vlastně se nám prostě nevystaví ani ponožku moji. Takže a to myslím jako teď nějak jako egoisticky, ale jako z takového toho náhledu toho, že vlastně je problém s tím letím. A je třeba jedna galerie, kterou nebudu jmenovat, Žižkovská, to a jen. A tam mi bylo řečeno, že vlastně, abych tam u nich mohl vystavit, tak musím být akademický malíř a ještě ideálně žijící na Žižkově. Jo. Že nikoho jiného nevystavujou a pak jsem se podíval, koho vystavujou, tak ani jeden z nich nebyl akademický z těch posledních výstav a nežil na Žižkově. Takže tak. Děkuju, to všechno. Tak a je to, tyjo. Konečná. A teď už je jasno. Já nemůžeš. Mě by zajímalo, jak to probíhá ta výstava. No. Můžeš to nějak upřesnit, ten dotaz? Jasně. Vlastně, když se dohodneme, tak potom co jako následuje? Jak mám dovíst obrazy, nějak dlouho, co musím pro to všechno udělat? Tak děláme výstavy vždycky na měsíc. Jsou to čistýho dnu, tak čistých dnů je to, já nevím, tak asi nějakých 16, něco takového. Protože samozřejmě je instalace. Instalace vždycky děláme 2 dny před vernisáží. To už jsem se taky jako naučila, že dělat den před vernisáží, to je prostě psycho, protože to prostě nelze. Jste jaký jste, máte rozháraný srdce a prostě nejste schopný všechno prostě dát dohromady, já to jako chápu. Takže ty 2 dny tak nějak potřebujeme, pak je vernisáž a pak probíhá samotná výstava. Na co, že jsi se ještě ptal přesně, že... Jak to celkově jako probíhá, no? Jak ta následovnost toho, dovezou se obrazy, takže... potom je to...
Takže dovezou se obrazy, většinou jsem ráda, když k té instalaci dotyčný umělec má někoho k ruce, ideálně chlapa, ježišmarja, teďka jako nechci nějak, jak je to v dnešní době, že o tom BGLTV, nebo jak jsou tyhle ty všechny. Takže prostě někoho, kdo pomůže nám to jako zavěšovat. Máme tady prostě jako absolutně profesionální závěsný systém, který jako funguje a tak. Máme štafle, takže věšíme obrazy. No a pak výstava probíhá pondělí až pátek od 14 do 18 hodin každý den. Případně po telefonické dohodě, kdy prostě lidi volají a chtějí třeba nějaké soukromé prohlídky a tak, tak jako je to samozřejmě jako možný. A při té výstavě tady provádím lidi teda já. Nevím, jestli jsem odpověděla dostatečně. Jo, ale já osobně si jako musím dovíst ty obrazy, je to tak, a pak já jo. I osobně si je pověsím. Jo? Ano, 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 ano. Jo, jako už jsem tady taky zažila jednoho umělce, který taky jako říká, no já ti tam jdu a prostě si to pověsíš sama, že? Říkám, to jako úplně ne, no. No, takže ne, tak, takhle na tom nejsme. Jako určitě chci aktivní účast toho umělce u toho, protože je dobrý, že to s tím umělcem prostě probíráme, že si říkáme, hele, tady tohle pověsíme na tuhletu stěnu, protože je dobrý, že to vidějí lidi z ulice, tato stěna zase je dobrá, protože vím, že když tady při výstavě chodí lidi, tak na tuhletu stěnu úplně nevidí, tato stěna zase je dobrá při vernisáži, aby takhle byla a tak, takže chci to i jako, abych nadechala toho umělce a tak, takže určitě aktivní účast. A jaký množství těch obrazů je minimální a maximální? No tak, to je věc, děkuju za tenhle dotaz, který jsem teďka aktuálně řešila v podstatě po teďka poslední vernisáži, která byla minulý týden. Je to těžký, jo? Jako, já můžu říct, že počet obrazů je 24. Ale samozřejmě záleží na formátu. Jo. Takže já už jsem si i říkala, jak to jako dát do nějaké formy, ať už smluvní, nebo i třeba jenom e-mailový, i třeba jenom jako slovní. Hej, já potřebuju od tebe tolik a tolik obrazů. Záleží na rozměrech samozřejmě a záleží na dalších jako věcech, jak se to pak bude hodit. A pak zjistíte, že dáte na jednu stěnu prostě obraz a už vedle něho třeba nechcete žádný další, protože by měl být jako fakt jako ten, který je wow a který se nezaslouží být obklopený dalšíma. Naopak pak jsou zase obrazy, které jako se k sobě musí jakoby dát. Takže ta opět je jako velmi těžká a pro zamyšlení, který budu muset nějak řešit. No. A úplně přesně nevím jak. Tak. Já tady ještě přeruším a to tady psala Romana Schmidt a to navazuje na Marka. Na to, co jsi říkal předtím s tím svým blacklistem těch galerií, tak tady píše, mám to stejně jako Pretty Woman, když jsi chtěla koupit šaty. Pochopil jsi to? No, já zajímám, jako. Tak mám tady ještě jeden dotaz od Ivanky. Co je dobré, aby si umělci připravili na instalaci? Například seznam obrazů s fotkami, štítky a podobně. Je dobré, když umělec předem přibližně ví, je v galerii umístí obrazy? Zase děkuju za dotaz, Ivanko, děkuju moc. Já jsem ráda, že jsi tu a že mi připomínáš věci, o kterých jsem chtěla mluvit. Ano, určitě jo. Já dokonce můžu říct, že když jsme dělali první výstavu s Ivankou, tak to byla věc, kterou ona mi tak nějak ukázala a nastavila. A já to ano, vyžaduju to. Ale i tak, přestože to jako vyžaduju a chci to po těch malířích, tak je to dost často prostě problém. A je to důležitý. Samozřejmě, že je důležitý mít seznam obrazů i s fotkama, jak ty obrazy vypadají, jaký jsou rozměry s cenama a tak dále. A vždycky si říkám, že to je přeci logický, protože s každým umělcem, který tady vystavuje, tak já se s ním tady sejdu osobně, galerii si projdem, ukážeme si ty prostory, ukážeme si ty stěny, měříme je společně a tak dále. Ukazujeme si, co asi, jak by se kam vyšlo, jaký jsou rozměry toho dotyčného. A i tak se bohužel stává, že pak najednou je instalace a všechno je jinak. Takže ano, prosím vás, všichni, kdo chcete k nám přijít vystavit, myslete trošku na to a pojďte mi s tím pomoct. No. Děkuju. Marko?
Tohle chápu úplně, protože když vlastně jsem tam byl já s klukama, s Umbrou, tak vlastně za mnou přišla Tereza, aby teda jsme jí dali ty popisy v obrázku a já jsem jí řekl, něco si tam napiš, vidíš, já nevím, červený medvěd, napiš červený medvěd, takže já jsem ten případ hrznej, děkuji taky. Já, no tak, tak Marko je vůbec speciální případ, že jo, ten jako na komentovce, když jako jsme měli komentovku, no nevím, že jo, tenhle obraz nevím, jak se jmenuje, ten se nějak jmenuje a tak ne, ale já tě mám ráda, ty to víš. Jako hold nějakým umělcům se může odpustit i taková ta věc. Dané. Je lepší nebo menší, to, ne, teď to vyznělo hodně blbě, je lepší menší nebo větší obraz na prodej nebo celkově. Já vždycky mám takový dilema, jestli dělat větší formáty, menší, to je ideální. Hele, je to různý, je to různý, jako určitě ne. Já třeba teďka tady mám galerii fakt jako asi takovýhle jako obrázky, jo. Asi tak takhle, abych jako tři takový jako vedle sebe. Má to být jakoby vtip, ale nejsem z toho úplně jako nadšená. A samozřejmě, tak jako na spoustu obrazů může říct prostě zákazník, tohle se nemám kam pověsit, jo, tohle prostě, ale já teda osobně si myslím, že se to nedá takhle úplně jakoby říct, jako každý obraz má svýho kupce a může prostě, jestliže to tak jako cítíš, že chceš namalovat velký obraz, tak ho prostě namaluj. A měj ho a vystav ho a prostě někdo se jako na něj najde, anebo se nenajde, nevím, že jo, ale nedokážu to takhle úplně jakoby říct, no. Je to, zažila jsem tady, kdy mi tady na hlavní stěně v galerii prostě visel obrovský obraz, teď nevím teda rozměry, ale minimálně 2 metry na výšku, nevím co na šířku, a šel prostě týpek tady přes na Arbesáku přes park, a vlezl do galerie a říká, já ho viděl až na konci parku a já ho chci, a vykešoval prostě peníze, koupil ho a odcházel prostě s obrovským obrazem, že se mu musela otevírat dvoukřídlový dveře prostě do galerie. Jo. Takže neumím ti úplně odpovědět. Tak Dané, ještě chceš ještě nějaký? Ještě mě zajímalo jako nacenění těch obrazů. Jo, no, tak to je taky velký obřížek. To je taky. Na to odpovědět je hrozně těžký. Někteří umělci chtějí po mně jako pomoc s cenotvorbou. A někdy to umím. Jakože třeba teďka za měsíc tady budeme vystavovat Radima Hlaváče, jednoho fotografa, který, jako když mi řekl, protože já jsem se do něho zamilovala, viděla jsem prostě jeho fotky, říkám, ježiš, tohohle týpka prostě chci prostě v galerii, chci, aby tady prostě byl. A když mi řekl jako cenu těch fotek, který tiskne na plátno, a řek, tak jsem říkala, cože? To vůbec, jako to, takhle nemůže prostě být, jako minimálně dej takovouhle cenu. A on jako řekl, wow, tak jo, tak jako do toho půjdem, a to já říkám, určitě, prostě pojďme do toho, to je prostě jako pecka. A no a teď se uvidí, jako jo, ty ceny jsme si řekli, budeme za měsíc zahajovat výstavu, tak možná mi přijde, prostě dá mi ránu do hlavy a řekne, no tak to ti děkuju, ale věřím tomu, že ne, jo, takže je to těžký samozřejmě, jo, jsou obrazy, které jsou přepálený, který pak, když já tady jako vyvěsím a jsou tady a slyším ty reakce těch lidí, tak pak až třeba jako zjistím, že řeknou, tak jako jo, líbí se mi, ale na tohle nemám, nebo je to fakt jakoby moc, nebo je to strašně složitý, no, s tou cenotvorbou. Ale jako zažila jsem, nebo měla jsem tady i jako malířky a malíře, který díky tomu, že tady vystavili a ty ceny vlastně jako dali vejš, tak si ty ceny dotyka drží. A za to když vidím, a jakože to vidím, tak jsem hrozně jako šťastná za ně. Že si říkám, jo, tak prostě super. Tak, mám tady dotaz, na který jsem se teda chtěl zeptat, ale Ivanka mi ho tady sebrala, teda nějak vidí do hlavy. Půjdete se někdo z galerie podívat na říjnový Open Art Fest, abyste případně navázali spolupráci s nějakými umělci? Ano, já půjdu 100%. Těším se moc.
Dokonce jsem na posledním Opera a Open Art Festu se spoustou umělců tam pak výstavy tady jako uskutečnila, takže úplně se těším. Když jsem tam byla naposledy, tak jsme tam vystavovali i my jako galerie a i jako kluci z Těrky. Tentokrát jako neproběhne, ale o to víc se na to těším, protože co se budeme povídat, je to fakt jako psycho, prostě 3 dny někde jako vystav. Teď to nemyslím jako nějak jako zle, ale je to jako náročný časově. A já se úplně těším, že se tam teďka jako udělám si ten den čas, půjdu se tam podívat, strašně se na to těším a projdu si zase všechny lidi, podívám se. A myslím, že i snad i jako kluci říkali, že by tam snad nějak si udělali čas a přišli, takže určitě ano, určitě přijdeme. Super, těším se. Marko, ty jsi mával nebo nemával? Nemával, dobře, Dané? Ale nemával, ale můžu se pak si mávnu, tak si mávám. Mě by zajímalo, co dneska jede, jako je nějaký typ, styl umění, co jako jede na vlně? Jede. No, to je taky otázka, že jo, jak se to jakoby veme. Jako, co jako in, jo? Nebo... Ježiši Kriste, to je strašný tohle, na tohle to odpovídat. Ale... Můžu? No. Já jsem ještě měl, já jsem si právě tady na to chtěl zeptat, jo. A ještě, jestli to má třeba i spojitost třeba s tou vaší galerií, jestli jsou třeba nějaký umělecký díla, který preferujete a třeba proč? No, tak to je ještě snad složitější. Ne, tak co jede? Jako frčí samozřejmě podle mě jako abstrakce jako taková, jo. Co si budeme prostě povídat? Je to, dneska lidi si jdou dost často kupovat obraz jako módní doplněk jako do interiéru, něco, co se mi bude hodit na sedačku, něco, co se mi bude hodit do ložnice, něco, co pověsím do kalendáře a tak dále. Ale není to úplně tak, pořád naštěstí je to i o tom, já to vidím třeba, co mi sem chodí za lidi na ty výstavy, když se pak jako přijdou podívat, takže fakt jako o tom hloubaj a koukej se na techniky. Já třeba osobně miluju olej, jo, jako ve chvíli, kdy někdo jako maluje olejem, tak je to prostě vonavý, je to něco, co za čím je strašný kus jako práce, ale zároveň jako uznávám i ty abstrakce, které jsou kolikrát, jak říká i můj kolega, jako vyleje se prostě barva na plátno nebo tak, a když to někdo umí, tak jako je to taky fajn. Je strašně těžký na tohleto odpovědět. Já jako nejsem, vůbec nemám post toho, abych řekla, co je dobrý, co není dobrý, to prostě nemůžu to říct, nemůžu. Za mě jako je to takový wow, prostě posadit se na prdel z něčeho, ať už je to cokoliv. Ať je to prostě kresba, ať je to fotka, ať je to abstrakce, ať je to malba olejem, ať je to hyperrealismus, cokoliv. Něco, co vás prostě chytne a co si chcete koupit a chcete to mít doma. No, nevím, no. Marko? Jo. Koukám, že už máme tak posledních 10 minut, tak teď se zeptám úplně trošku odbočně, a myslím, že už jako se lidi dozvěděli skoro všechno důležitý, ale kdo je Tereza v soukromí? Koníčky, zájmy a tohle, to by mě zajímalo. Ježíši Kriste, tak tohle, to jsem se nebala, ten jsem nečekala. Kdo je Tereza v soukromí? No tak já jsem hlavně asi máma dvou prostě šílených dospívajících dcer, pejskařka a koníčky a tak. Jako mým koníčkem je moje práce. Jako to naštěstí se mi podařilo v životě a jsem za to hrozně jako vděčná. A jinak nevím, no, kdo jsem. Šlapající po tvém obrazu, Marko. Jo, ano, to si ještě zaplatíš, neboj se. Tak. No ne, ale já bych ještě teda, jestli můžu, tak já taky koukám na čas. Tím, že je 9 minut do konce teda. Ne, to tady můžeme být klidně díl, a já bych sem hlavně chtěl vidět, kdo tady komu šlapal po obraze teda. To je opravdu síla, jako jo. Já jsem se jela podívat k Markovi na jeho obrazy. A
on mi tak jako říkal, jak říká, víš, já teďka jako nemaluju ty černý svůry, za co mě jako všichni tak jako milujou a tak, já jsem teďka v těch světlých obrazech a to. A měl na podlaze položený takový obraz a říká mi, no, ten je prostě jako hrozně takový výjimečný a teď tam taková bílá postava s takovou fujarou, nebo já nevím, prostě píšťalou. Jako fouká sklo bubliny a vlastně, no. Foukat jako sklo a bubliny a dole byly takové jako abstraktní květy, že jo, samozřejmě olej, takže jako dlouho to schne, takže to bylo na podlaze, protože kdyby to bylo na stojanu, tak by barvy stejkaly a to. A já jsem to všechno chápala, teď přes obraz proběhla kočka, že jo, tak Marko prostě jako říkal, no ty jo, teď mi tady proběhla kočka, potvora jedna, že jo, utírali ty patřičky, já jsem taky říkala, že to hrozný, že jo, kočka proběhne. No a tak ukazuje další obrazy a to, no a já pak tak jako najednou jako jdu. A nějak jsem se prostě zamyslela, já jsem byla zlutá, bylo léto, že jo, tak jako jsem měla bosý nohy a teď jsem, a tak jak jsem šla, tak jsem oběma těma nohama prostě šlápla na ten obraz. A teď jsem se jako zastavila v těch barvách, které mi projeli mezi prstama jako na nohách a říkala jsem si v duchu, tak třeba si toho Marko nevšimne, jako vycouvám z toho obrazu. No tak jsem nevycouvala, že jo, protože si toho samozřejmě všimte, že no, katastrofa, prostě jsem mu rozšlapala v obraz, no. A on ještě chudák mi chtěl ještě umývat nohy terpentínem. No, a takže Marko má pošlapený obraz od galeristky, no. Je to tak, no. Je to hrozný. Já vím se za to doteď, jako opravdu. Možná to bude jeho nejslavnější obraz. Tak. No nicméně, jak jsem koukala na ten čas, tak ještě jsem jenom chtěla zmínit ještě vlastně dvě věci. Počkej, máš ještě čas nebo nemáš? Já asi mám, já mám. Já mám ještě tak 6 otázek. Aha, dobře, tak jo, tak se ptej. Dobře, tak tady máme Vox Populizace Ivanka. Otázka, která měla být asi na začátku, proč název Twin Art Gallery? Ježiš, takhle otázku jsem nečekala. Twin Art Gallery. No tak protože Twin Art jsou kluci, Lukáš a Pavel Kozderkovi, umělci a řemeslníci, který, jak jsem říkala, mají už tu firmu 12. rokem, kdy propojují řemeslo prostě s uměním a dělají fakt jako stěrky, které jako nikdo jako nedělá. Malujou i obrazy, takže určitě proto prostě Twin Art Gallery je to její galerie, je to jejich umění a je to jejich propojovat tyhle ty dvě věci jako navzájem. Protože u nás to funguje tak v galerii, ať už je to na vernisážích nebo na samotných výstavách, nám když chodí klienti, kteří se jdou koukat na stěrky a vidí obrazy, tak vlastně jsou to ty lidi, kteří jako si řeknou, jo, tak na stěrce sluší obraz a kupují obrazy. A zároveň lidi, co chodí se koukat na obrazy, tak zase vidí stěrky. Takže asi jako proto, no, Twin Art Gallery. Kvůli klukům. Dané. A špičata, samozřejmě. Můžeš maličko jako zpromovat kluky? Kde najdem, Instagram nebo něco? Jo, to jsem určitě chtěla, děkuju, to jsem si právě říkala, že musím stihnout v těch 7 minutách. Spromuji velmi ráda na Instagramu, na Facebooku, prostě Twin RO, dvojčata art, anglicky dohromady. Zároveň bych je chtěla zpromovat i v tom, že 12.12. budeme mít v galerii výstavu jejich obrazů, na kterých teďka makají a malujou je a myslím si, že to jako bude velký a vůbec jsem ráda, že to bude, protože tak jsem zrovna dneska nad tím přemýšlela, jestli jako existují nějaký jiný dvojčata v uměleckém světě, který malují obrazy spolu a ty obrazy, co tady jako budou, tak jsou opravdu práce jich dvou, jo. Přestože jsou to dvojčata a jsou kolikrát nerozeznání, nebo možná čím jsou starší, tak už se rozeznat dají, ale vzájemně se hrozně doplňují. Jeden je dobrý na detaily, druhý je takový víc jako divočejší na nějakou abstrakci a tyhle ty věci a ty obrazy fakt vznikají, jakože je dělají oba dva. Zapojují do toho ty stěrky, jsou hodně jako strukturovaný, zároveň je v tom velký důraz na detail a na barvy, takže
je chci zpromovat a pozvat a vás všechny. Takže 12.12. jako konečně vystavím mý šéfy. Tak. Dobrý. Tak to bychom se tam mohli asi ukázat s klukama. Se vrátíme z Francie. Jo. To je pravda. Marko, ty máš něco ještě, nebo ne? Já poslední jenom, co aktuálně připravujete, anebo co budete mít jako zajímavého v budoucnosti teď, jestli už víš něco dopředu. Jo, tak za příští měsíc máme tady toho fotografa Radima Hlaváče, jak jsem říkala, to je hustý týpek, který fotí zvířata a fotí je, když si prostě podíváte na jeho fotku, tak ty zvířata mu prostě normálně stojí modelem. Já to vůbec jako nechápu, jo. Ať už jsou to mravenci, ať už jsou to hadi, opičáci a všechno, ty fotky mají jako neskutečný nádech, dělá ty fotky, že je tiskne na plátna, rozměry nějaký, teď úplně přesně nevím, rozměr nějaký 80-80, nevím. A prostě pecka. A hlavně jako taky takovej bodrý člověk, jako hrozně příjemný, tak na to se těším. Pak jsou teda kluci, který budou vystavovat svoje obrazy. No a pak je to takový, podle na takový, jakože ne úplně otevřený, ale domlouváme termíny a tak dále. Máme výbornou malířku Dominiku Brejchovou, která u nás bude vystavovat. Ta dělá abstrakce z písku a z různých jakoby barev. No a je to tak nějak jako všechno tak jako otevřený a příjemný a těším se. Chtěli jste nějaký jako velký jména, jo? Nebo co jste chtěli? Ne, já jsem spokojený. Jasně. Marko mi tady ukradl právě otázku, protože já jsem si právě plánoval, že se zeptám, jaký máte cíle jako do budoucna vůbec jako pro galerii a tak, a jaký jsou plány. Takže ty plány už si řekla a cíle vůbec té galerie je jakoby udržet jí co nejdýl, nebo jak to půjde? Určitě udržet jí co nejdýl a prostě to zvládnout. No. Je to, jak jsem říkala, prostě za ten náš prostor prostě platíme 10 000 jako měsíčně. Není to jednoduchý to udržet, ale myslím si, že jako jsme na dobré cestě, jako jsou takový přesně, máte takový ty výkyvy, kdy si říkáte, tyjo, prostě to úplně na hovno zavřem to, prostě to není možný, takhle dám fungovat, pak zase se to jako zlepší a tak, ale to je ve všem, že jo, to nejsou jenom galerie, to podnikání jako takový, takže plány jsou určitě udržet co nejdýl a aby to prostě žilo, no, aby jako ta kultura jako taková žila, aby lidi i kupovali, i chodili se bavit, chodili za uměním, nechodili jenom jako holubí letka. To jsem taky chtěla zmínit vlastně, si teď vybavuju, no, ale nevím, jestli je na to prostor. Je, to chci slyšet. Vážně se mám zmiňovat o holubí letce? Dobře. No, tak to bychom to byli ještě... Tak pokusím se to zkrátit a je to takový, já jsem nikdy se s tím nesetkala, nikdy jsem si to tak nějak jako neuvědomovala. Vím, že jako my Češi jsme tak nějak všeobecně jako známí, že když je někde nějaký rau, tak si nacpem všechno do kapsy a nebo když je někde all inclusive a podobné jakoby věci. Ale je teda pravda, že nám se to v galerii rozeběhlo takovým způsobem. A myslím si, Marko, že zrovna na vaší výstavě, která byla teda 3 dny, takže tam mě na to tenkrát upozornil Bája Sequence, který říkal, hele, jako fakt jsem tady... Přesně. No, měla jsem tady jako spolužačku, která shodou okolností nějak studuje, myslím, že film nebo tak, a říkala, já jsem o tom jako natočím film, co já jsem tady prostě viděla. A opravdu, že jako naběhnou lidi s igelitkama, naběhnou lidi, kteří se jako tváří, že jdou fakt jako za uměním a tak, a stoupnou si k tomu stolu a jenom prostě jedi, pijou a cpou si, ale jako opravdu, normálně třeba jako sejry, prostě do kapes, do bundy. A i jako, když třeba je zahajovací řeč, tak ani se nejdou tam jakoby podívat a jenom jim jde prostě o to jídlo. Já jsem s tím jako...
Je to hrozný, že jo? A mě to je jako líto, že o tom jako vlastně musím jakoby mluvit, ale je to opravdu tak. A hrozně dlouho jsem s tím jako bojovala, říkala jsem si, co jako budu dělat, tak jsem tak jako různě veřejný i vzkazy jako na události, že si je tady nepřeju a takové věci, až prostě mi to nedalo. A poradila mi taky jedna malířka a zároveň galerka Sylvie Kořisková říká, hele, já to mám galerii vyřešený, tak já mám prostě manžela nebo přítele, ten je fakt jako velký, fakt jako namakanej, stojí prostě ve dveřích a prostě tam nepustí. Říkám, tak jo, tak OK, tak jsme si pořídili vyhazovače, no, bohužel, museli jsme to tak udělat, kterýho jsme prostě postavili do dveří a prostě přes něj jakože jako neprojdou. A musím teda říct, že proběhlo pár vernisáží a výstav a teď máme za sebou dvě vernisáže a výstavy a jako už tu nejsou, už to jako neskoušej. Tady píše Petr Ulík, no tak to je hustý termín, hlubí letky mají nálety. Ale opravdu ten termín fakt je, já když jsem se i takhle jako pak jako bavila různě s lidma, tak říkají, jo, to už za komunistů a tohle a je to různě, tak jako to. A je pravda, že i my jako kamarádky malířky třeba posílali i fakt jako facebookový komunikace mezi těma lidma, jo. Hele, tady jděte, tady je to fakt, tam se dostanete a najíte a napijete. Tady nechoďte, tady to je jako nic moc. A tak, no fakt to jako existuje, no. To jsem ustoupil, to jsem vůbec netušil, že to fakt jako takhle je. Dané. Mě by to zajímalo z pohledu jako návštěvníků, když k vám půjdou, platí se nějaký vstupný, můžou tam mít jako, v čem mají oblečený, nebo jak to jako funguje v tomhle tom směru. Já jsem se vždycky maličko jako styděl jít do nějaký luxusnější jen tak z práce nebo něco, tak jak to je? No tak jako na ty vernisáže určitě jsou tady vždycky lidi tak nějak jako hezky oblečený. To je takový jako fajn. Ale jako nemáme žádný jako dress code, no. Nevím, jestli bychom asi vyhodili někoho, kdo přijde v motorkách, asi ne. Jako. Ale tak nějak mi přijde, že to lidi tak nějak jako všeobecně vědí, nebo prostě jdou na vernisáž, tak jsou takhle a takhle. A vstupný na výstavy jsme zatím nikdy jako nedělali, neděláme. Párkrát jsme to měli jakože dobrovolný. I se mě na to třeba kolikrát lidi jakoby ptají, nevím teda, jestli bychom to měli zařídit, těžko říct, ale zatím teda ne. Byla taková to abstraktní vsuvka. Tak máme tady dotaz. Teresko, čím by taková galeristka chtěla být, kdyby nebyla galeristka? Jako já? Jako čím bych chtěla být? Ježiši Kriste. No, asi bych neměnila. Já jsem za to hrozně vděčná, že mám tu možnost jako tou galeristkou být. Takže jsem takhle šťastná. Je teda dobrý, že jsme si nastavili tak nějak galerijní prázdniny, že přes léto nevystavujeme. A starám se jenom o firmu, o stírky jako takovou a že si jako od vás, od umělců fakt jako odpočinu. Ale, a nemyslím to jako nějak zlé, jo, ale ne, neměnila bych. Možná bych měla psí útulek, ale tak to je jenom takový, jako, ne, neměnila bych. Tak Dané, ty máš vždycky takovou poslední otázku. Jo, díky, málem bych zapomněl. Ne, každý hosta se ptáme, což asi víš, jakož jsi nás poslouchala, co bys doporučila to nejlepší, co tě teď napadne? Co bych doporučila? No, cokoliv, co tě napadne, ať dobrý jídlo, nebo skvělou knížku, kam bys si chtěla pozvat lidi? Jo, takhle. Dobrý jídlo. Jo, tak já bych vám doporučila, možná, zkuste si udělat domácí krokety. Dneska... A nemuselo to být jídlo, jo? Cokoliv, co tě napadne. Napadlo, když si to tak jako řekl. Dneska jsem o tom mluvila s mojí maminkou, když jsem jí to jako líčila. A, takže zkuste to, je to docela jako výzva. Vy máte rádi krokety? Jo? Ano. Včera jsem si je dělal zrovna. Jo, tak super. Takže asi ale to... z pytlíku už. No, tak zkuste si udělat domácí. Je to hrozně osvobozující pocit a hrozně chutný a tak. No a jinak bych doporučila asi samozřejmě jít na Open Art Fest.
to jako všem doporučuju, to se na to těším a tak. A doporučila bych vám jít i k nám do galerie, samozřejmě. A doporučila bych hlavně, prostě buďte v pohodě všichni, tak jako já. A já za to hrozně děkuju, za dnešní pozvání, protože jsem se byla nervózní úplně. A děkuju, že to bylo jako fajn. Takže nebuďte nervózní a dějte se za tím, co chcete. Skvělý, děkujem. Tak, Marko, máš něco na závěr? Jenom chci poděkovat, bylo to super a na to, jak jsi měl obavy, tak jsi úplně skvělá, takže děkujeme moc. Já taky děkuju. Tak měla jsem 3 takový sudíčky, které mě dobře vedly, takže děkuju. Dane, chceš ještě něco na závěr? Asi ne, spíš jenom jako, jaký byl další host, jestli víme. Já to nevím teda. Já taky ne. Já taky ne. Tak uvidíme. Ale je tomu, ať má sluchátka a tak, jo. Jo. Maličko to zpromujem, ty to bylo na poslední chvíli. A my máme nějaký jako ložiska v ohni, ale uvidíme. Tak jo. Tak, já bych se teda chtěl za naší partičku rozloučit. Byl to moc příjemný rozhovor. Přátelé, když přijedete do Prahy, tak bych doporučil metrem na Anděla, potom jednu zastávku tramvají, na Arbesovo náměstí 11, tam v rohu půjdete přes takový krásný park a v rohu najdete krásnou Twin Art galerii, tak tam prosím všichni zajděte se aspoň podívat a samozřejmě, když budete mít nějaký peníze, tak si tam taky můžete něco koupit. Já bych teda chtěl moc krát poděkovat, uvidíme se na Open Art Festu. Takže se moc těším a ještě jednou moc děkuju a přeji hezký večer. Vám taky. A já taky děkuju moc. Tak ahoj. Ahoj. Ahoj.